že myslím si, že se vám nemusím představovat. Spoustu lidí už mě zná. Jmenuji se Ládík. Jak jsem sundal toho týpka ve staré vodě. Jak tam brečel a klečel, kořil kokoty. Celou starou vodu jsem je pil. Já jsem... Ládík. Do očí se mi koukej. Říkaj mi Maďar! Maďar! Mi říká. A teď vám chci představit... Autoferocity. Autoferocity. Je to fakt týpek. V Kanadě seděl. Tam kokoty do huby, do prdele. Díru prostě úplně kanadskýho vado. Ferocity. Čau, ty mrtko. Já jsem tady ulice, my jsme gangstři. My jsme ta ulice, ty kundo. Tamhle si se klepala děvka, ty kundo, ve staré vodě. Pamatuj si to jméno hlavně. Maďar. To je on, Ládík. A já Autoferocity. Tě rozkopu. Ty kundo, zastřelím tě, píčo. Budeš kouřit. Maďar. Budeš kouřit podpatky. Ládík. Po spátku. Kunde, ty koňomrde. To je pro tebe, vole.